V dnešním díle mého čtenářského deníku si odpočineme od všech těch klasik, které jsem na vás chrlil v posledních týdnech. Mám tu pro vás Agátu, 10 malých černoušků, detektivka. A určitě, kdo jste viděli ať už filmové zpracování nebo tu knížku, tak mi jistě dáte za pravdu, že tahle knížka je skvělá. Nevystupuje tam ani Poirot, ani Marplová, ani nikdo další. Je to v podstatě, já nechci moc spoilerovat, nicméně je to vlastně o 10 lidech, které nějaký neznámý muž pozve na svůj opuštěný ostrov a v podstatě oni najednou tam začnou umírat. Postupně. Nebudu vám říkat, jak to dopadne. Já sám, když jsem tu knížku četl, tak jsem ji přečetl na jeden zátah. A to není jenom z toho důvodu, že je velice tenká, ale z toho důvodu také, že mě to tak neuvěřitelným způsobem chytlo, že jsem to prostě přejel normálně rychlostí světla. Vup. Úplně mě to vtáhlo, je to úplně skvělá knížka, mě se to strašně moc líbilo. Nebudu vám říkat, kdo je vrah, to i byla svinárna, ale vlastně celému tomu příběhu vévodí tady ta básnička, já nevím, jestli ji nějak v rychlosti najdu. Ne, někde tady ze začátku, čekejte. A také visí právě v tom domě a v podstatě v té básničce je přesně popsaný, jak ti lidi budou jednotlivě umírat. Jo, což je nějaká básnička, že 10 malých černoušků, jo, tady už je to. Zaostří, vole. Já to přečtu. 10 malých černoušků hostil děda v Šivět, jeden z nich se zakuckal, zbylo jich jen 9. Ale kde to postupuje, až nezbyl ani jeden černoušek. A přesně tak, jak je to popsaný v té básnice, tak přesně tak oni postupně umírají. Samozřejmě nejsou nečinní, tak se snaží pátrat a tak dále. Ale všechno to dopadne velice zajímavé, to rozuzlení, z toho jsem byl úplně plav, to mě Agáta dostala, jako beze srandy. Takže jestli někdo chce začít číst Agátu, doporučuji 10 malých černoušků. Je to krátký a je to velice, velice zajímavý.